Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude vlastně video, co jste čekali, že bude. Jinak moc se vám omlouvám za neaktivitu, co byla na tomhle kanále. Víc jak měsícem nevydal video. Tamto video, co jsem vydal asi před 2 měsícema nebo tak bylo přetočený už několik měsíců dopředu. Vůbec jsem nenatáčel, takže můžete se těšit na další videa. Už začnu zase pomalinku tvořit na ten YouTube. Můžete si všimnout, že se nám pohla hranice odběratelů. Už tam nemáme 47 odběratelů, ale 49, což je hodně blízko k té mý hranici 50 odběratelů, což je fakt super. Takže pokud se na to díváte, tak dejte prosím odběr. Udělali byste mi fakt velkou radost a už bych to neokecával a jdeme se vrhnout na tématu dnešního videa, což jsou mý organizéry, jak je využívám, co tam mám třeba za kostky a takový. Tak já si to jdu přinést a uvidíme se za chvíli. Takže jak můžete vidět, tak mám tady tenhle Lidlovský organizér za 250 korun. Pak mám ještě ten druhý typ, ten vám ukážu za chvilku. Tenhle má přesně 33 těch zásuvek nebo prostě těhle skříněk nebo krabiček. A mám tam různé kostky, není úplně plný, ještě jsem to nestihl úplně dotřídit. Jak můžete vidět, tak tady nahoře mám jako třídění podle typu nějaký kostek a tady dole mám už vlastně jakoby stejnou barvu i stejný typ. A dole ještě nic nemám. Tak podíváme se na ty samotné šuplíky, teď si půjčím takovejhle prázdnej. Je to vlastně takový šuplík, kde si můžete touhle černou, co budete mít k tomu, když si to koupíte, tak budete mít k tomu takovouhle přepážku, kterou když si dáte sem, tak vám z toho může vzniknout buď to 2, 1 velká a 1 malá, anebo 3 malý, anebo 1 velká samozřejmě. Takže to dříve, teď se čekat, dříve se dělaly takový jako skřínky úplně rovný, teď je to zaoblený, jak můžete vidět. Tady je právě ta ještě stará verze z toho starého, protože ten typ vůbec nebyl k sehnání na tom Lidl shopu, asi půl roku bych to typoval. A když se to konečně objevilo, tak jsem si to hned objednal, abych to vůbec měl, protože už jsem to fakt nutně potřeboval. Takže tak, jsou tam takovýhle přepážky, nebo teda zásuvky. A můžeme se podívat, co v jednotlivých zásuvkách mám. Takže začneme tady tou první. Trošku vám to přiblížím. Jinak omlouvám se, že točím na zemi. Vůbec to nešlo, protože jak je to vysoký, tak to jinak prostě nešlo. Na stůl by se mi to nevešlo. V tomhle nic nemám. To jsem ještě nestihl, ale budou tam možná nějaký jedničky. Uvidíme ještě, na co tam bude. Tak jedničky kulatý mám právě tady. To jsou všechno jedničky kulatý. Jak s dírama, tak bez dír. Ale nejsou tam květiny. Květiny ještě vůbec nemám dotřízený. A tohle nejsou úplně všechny, co mám. Jenom jsem si tyhle pár vytřídil. Abych měl prostě nějaký po ruce. Tady můžete vidět 1x2. To taky nejsou všechny. Mám ještě nějaký boxe, kde mám mix prostě lega. Takže ještě tam budu dodávat. Tady ve čtvrtém jsou takovýhle prostě kostky. Jak takovýhle, tak i druhý typ. S výstupkem takhle nahoru. A tady to je vlastně takhle vlastně, že to bylo dole a tohle je nahoře. Takže to je jedna řada. V druhé řadě mám takovýhle sešikmený, takovýhle 1x2, 1x1 a takovýhle prostě grily, zkosený grily.
No a tady mám právě zmiňovaný grily, kostky s výstupkem a takovýhle ty s přepážkou nebo prostě takovýhle kostky. Potom tady mám s výstupkama 1x4 s různýma barvama. Tady mám 1x2 s různýma barvama. Tady jsem dneska začal třídit takovýhle ty kostky. Bude jich 100% víc. Dneska jsem začal. A právě z Brickheadů je hodně šedých takovýchhle těch, takže tam určitě něco doplním. Potom tady mám něco s autama, prostě jak právě tady ty, co se dávalo dříve do aut. Za panáčka a volanty taky mám v různých barvách. A tady ty prostě na kapotu, jako takový doplněk. Tak v dalším mám tady ty kulatý, co se dávají ze spod. Mám jich docela málo, tyhle jsem moc nescháněl, ale abych měl prostě po ruce. Tady mám další takový spojovačky, dá se říct, ale ty asi budu měnit, tyhle fakt jako jich mám málo a nevidím potenciál, bych to tady mít dál. Tady těch 8 je úplně prázdných, tam zatím nic nemám. Tady už začíná být ta jednobarevná a jednotvarová sekce. Tady mám 2x2 takový tmavě šedý na skály nebo takhle. Tady mám skoro všechny zvířata, co mám. Je jich docela málo, vím o tom. Budu muset nějaký ještě objednat. Tady nic nemám. Tady mám, to jsem si odložil, prostě takové technické věci. Tady mám takovýhle průhledný na ukázku panáčku, až vám budu ukazovat nějaký panáčky. Tak právě tady tyto prostě taky tyčky. Tady jsem si nakoupil pár tady těch plotů, třeba na nějaké oplocení domu. Je jich málo, vím o tom, zase budu muset dokoupit. Teď jsem je hodně využíval. Tady mám takový odkládací místo na nějaký potřeby, co budu dělat do domu. Tady můžete vidět nedodělanou vanu, tamhle nějaký foťák, předtím tam byl krb, umyvadlo, pračka třeba, to jsem si tam odložil. Tady je můj takový výtvor, nezdařilej trošku, je to prostě zámek. Na to, kdybyste chtěli, tak na to si můžeme udělat tutoriál. Teď vám to ukazovat nebudu, ale kdybyste chtěli, tak mi napište do komentářů. Hned pod tím máme 2x2 s výstupkem, jak pískový, tak i zelený na trávu. Těch zelených mám málo, zase jsem je hodně využíval. Tady doplněný 1x8 modrý a málo 1x4. Opět 1x10, je jich hodně málo, zase musím doplnit. Hodně jsem využíval na stavby. Tady doplněný 1x12. Ty jsem zatím ještě nevyužil, ale věřím, že někdy využiju. Tak, tady dole, to je největší zásuvka, tam zatím nic nemám, ale budu tam mít rostliny. To je celý z tohohle organizéru, je to 33 zásuvek, stojí 250 korun a teď si ukážeme druhý typ. Tak, máme tady druhý typ, což je s těma velkýma zásuvkama
A to používám na nějaký větší kostky. Tady v prostředním jsou na menší kostky. A tady je 17 zásuvek. Jak můžete vidět, dole je jedna velká, pak je tady 8 větších a pak tady jsou ostatní malí. Tak, tohle jsem kupoval za 300, to bylo ještě v té dřívější době, kdy tam to bylo vyprodané, nic jiného než tohle nebylo jako žádná možnost jiná. A tohle teda, jak jsem řekl, už používám na větší kostky. Třeba zde mám 2x4. To docela využívám, bylo jich tam víc. Tady můžete vidět 2x4 takový takový prostě svítivě oranžový. Tady je dobrý, že si to můžete takhle pověsit a nespadne vám to. Tady je 1x4. Tady to nejsou 1x4, co mám všechny. Ty ostatní 1x4 už mám podle různých jakoby kategorií. Například podle barvy. Tady můžete vidět 1x6. Tady zase nemám všechny tady v tom. To je 1x2. Tady jsou prostě jenom takové barvy, co jsem si odložil sem. Tady je hodně používaný na Mills-platey 2x2. Tady mám prostě takový dílky, co využívám, když něco stavím třeba. Například tady na vodu nebo tak. A tady dole mám figurky na zeď odběratelů. A když to takhle vyndáte, tak tam máte díru do velký kapsy nebo velký zásuvky, omlouvám se za přeřek. A tam mám právě takovejhle 1x2 cihlový vzor. Takže když to dělám, tak ani nemusím otvírat tady tu velkou, ale můžu šáhnout přes tu díru. A teď se jdeme vrhnout na ty menší. Tady jsou dílky na ten počet těch odběratelů tam na té tabuli. Takže tady z toho dělám ten počet. Tady mám skoro všechny jedničky, co mám. Jak kulatý, tak i hranatý. Tady můžete vidět 1x4, nejsou všechny. Nemůžu se na to došáhnout. Tady je oválný 2x2. Těch mám taky docela dost. Měl jsem tam víc hnědých, ale ty jsem teď využíval na stromy, takže jich tam moc není. Tady, jak můžete vidět, tak tady mám technický piny. Tady černý, takový základní, potom modrý, větší a takovýhle prostě červený. To jsou kříže. Takže to, mluvám se za zvuk. Nejde mi to chytit. Tady mám zbytek trávy, co jsem koupil v Lego Store. Takže ty jsem taky využil teď hodně trávy na takový projekt, ale ten vám tady nebudu ukazovat. Takže to je hodně využívaná tráva. Potom jsem teď nedávno třídil 2x2. Jich tam docela málo. Zase musím dotřídit všechny, co mám. Musím říct, že jako já jsem dříve netřídil Lego. Já jsem to měl prostě v takových boxech. Asi 4 velký boxy Lega. A to jsem vůbec netřídil, až třeba před 2 rokama jsem si řekl, že to budu nějak třídit. Takže jsem si právě koupil tady ty 2 organizéry, nejdřív tenhle a potom ten druhý. Ale abych měl rozstřídit všechno moje Lego, tak bych jich potřeboval třeba 15 nebo 17 těchto velkých organizérů, těch 33 zásuvek.
a asi 2 tyhle no ještě. Takže mám toho lega fakt hodně. Tady mám kostky na otvory na piny. Tady 1x2 s jedním pinem. Tady právě si to můžete dát do toho pinu. A tady dva piny si to můžete dát. Takže to je všechno z tohohle organizéru. A vlastně všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak bych byl rád za like. Opakuji, blížíme se k té hranici 50 odběratelů, už jenom jeden člověk, takže pokud nemáte odběr, prosím dejte ho, aby jsme mohli streamovat. Mám spoustu setů na streamování a vím, že ze začátku tam moc lidí nebude, zkouším streamovat i na Twitchi, takže občas tam streamu, koukejte se na Twitch, možná budu online a můžete si tam se mnou povídat. Takže jo, tohle by bylo z tohohle videa všechno. Jak jsem říkal, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se někdy příště u dalšího videa.